Města Sehnáci, večer. No, babička musí být. Byli jste na půdě hrabat, ne? Ne, to je na internetu všechno. To jsem stáhnul z tvýho facebookového profilu. Trochu jsme se ti hrávali ve věcech. Malovaný fotkama, podívej se. No to si musíte prolímat. Asi pak můžete sundat a prolímat si to. No, to je dobrý. Děkuju. Kdo na to přišel? Táhle pan. Pan inženýr. Děkuju. Všechno nejlepší 80. Pevné zdraví a mnoho dalších spokojených let přeje rodina. To je nádhera. No jo, ale... To jste vyráběli. Ten dort. Ne, ten dort. Ten dort je Jako tohle, jo. to je ten se. Ne, to je takový speciální. A jsou všechny. Tak dortek kovový, ale ty fotky jsou pravý. Jsou pravý. Jo, mladý a... No, krásný. Toto si sundáš. A co ten špekáček takhle, jak tam No, je? já si to pojďte dělat. A to si musí vzít nejde. No, já jsem si říkal, tam to i ti dávají dort, když to... Máme tady pivovar.